Vítáme vás při sérii podcastů na téma Výchova dětí ve víře, které vám připravilo pastorační středisko při biskupství Českobudějovickém. Podcast vznikl jako podpora rodičů v křesťanské výchově jejich dětí, jak slíbili při jejich křtu. Tento díl je vzat z časopisu Nové město číslo 8 lomeno 2003 a je nazván Jak vychovávat děti k modlitbě a k pevné vůli. Modlitba v rodině je zvláštní a je mimořádně účinná díky přítomnosti Ježíše mezi těmi, kteří jsou sjednoceni v jeho jménu. Modlitba v rodině je zvláštní a je mimořádně účinná díky přítomnosti Ježíše mezi těmi, kteří jsou sjednoceni v jeho jménu. Připadá nám velmi důležité, abychom se s našimi dětmi modlili, i když jsou ještě malé. Co si o tom myslíš? stali se měr před časem jedni mladí rodiče. Modlitba začíná právě v rodině, která je první školou modlitby. Z toho, co se člověk i v této oblasti naučí v rodině, se potom žije po celý život. Pokud se člověk nenaučí modlit v rodině, jen obtížně se pak může tato mezera naplnit. I proto, myslím, Jan Pavel II. říkal, že evangelizace budoucnosti lidstva záleží ve velké míře na rodině. Aby se děti naučili modlit k Bohu, je především zapotřebí, aby jim byla odhalena jeho realita, aby objevili jeho existenci. Rodiče mají jedinečnou možnost, aby svým dětem otevřeli toto poznání, svědčit o něm. Aby byli jedno v lásce a pravdě, říká Ježíš v Evangeliu, aby svět uvěřil. Jestliže svět dospělých často nedůvěřivý může být osloven jednotou křesťanů, jejich vzájemnou láskou až do té míry, že dojde k víře, tím spíš nevinný malý svět našich dětí nebude lhostejný vůči takovému svědectví. Díky němu začnou chápat, že existuje někdo, kdo všechny obklopuje svou láskou a budou spontánně s důvěrou obracet svou mysl a své srdce k Bohu. Ráda bych připomněla upřímnou výzvu Pavla VI. rodičům. Maminky, učíte své děti křesťanským modlitbám? A vy tatínkové, umíte se modlit se svými dětmi? s celým domácím společenstvím, alespoň někdy? Váš příklad má hodnotu životní lekce, má hodnotu mimořádně záslužného náboženského úkonu. Tak to vzniká a vyvíjí se v nádherný zvyk modlitba v rodině, která je zvláštní a mimořádně účinnou modlitbou. Ježíš slibuje těm, kdo se spolu modlí s jednocení v lásce svou přítomnost, kde jsou dva nebo tři s jednocení v mém jménu, já jsem uprostřed nich. On se tam modlí, modlí se v rodině s rodinou. A také nás učil modlit se. Tvrdil: Když se modlíte, užívejte málo slov. A dále: Je potřeba se stále modlit. Modlete se stále bez únavy. Modlit se stále. Jak je možné to uskutečňovat ve víru našeho každodenního života? Určitě to neznamená násobit naše modlitby, ale zaměřit duši a celý život na Boha. Udělat z každé naší činnosti skuteč klásky, abychom uskutečňovali jeho plány se světem. Veškerá naše činnost se tak změní v posvátný akt. A to je ta nejúpřímnější modlitba našich dní, kdy vidíme svět a celý vesmír ve vývoji a připomínáme si, že člověk má jako svou povinnost podmanit si zem. Kež se rodina naučí kráčet i po těchto nových cestách, které Duch Svatý dnes ukazuje. A bude stále více patřit Bohu, který s ní bude moci uskutečnit své plány, jako například ten, aby se otevřela mnoha dalším rodinám a vytvořila tak širokou rodinu dětí Božích, která by ukazovala, jaká by na zemi měla být celá rodina lidstva. S výchovou k modlitbě souvisí také výchova k vůli, k pevné vůli dětí. Na otázku Luigi a Sylvie odpovídají Maria a Raimondo Scottovi. Máme tři ještě dost malé děti. Někdy nám připadají lhostejné a líné. Když je žádáme, aby něco udělali jako ku příkladu uklidit svůj pokoj nebo pomoci prostřít na stůl, protestují. Zdá se nám, že mají trochu slabou vůli. Proto jsme si často kladli otázku, jak jim pomoci, aby se vyvíjeli v i v tomto tak důležitém aspektu pro život. Jakou radu bychom jim mohli dát? Dnes se stále více ukazuje nutnost vychovávat vůli našich dětí, protože autoritativnost minulosti nahrazuje neomezená tolerance, která způsobuje, že mladí lidé jsou nestálí a nejistí. Dítě v prvních letech života se instinktivně řídí principem toho, co je příjemné. Co je dítěti příjemné, toho uspokojí. Vyžaduje to pro sebe a ostatním vnucuje svá přání. Nedá se říci, že je to vždy špatné a že se vždy jedná o rozmary, protože dítě se řídí instinktem sebezáchovy. Nicméně, dokud u něho výlučně převažuje hledání toho, co je mu příjemné, co je pro něj pohodlné, jeho vůle se určitě neposiluje. Umění výchovy spočívá v tom, že umožníme dítěti, aby objevilo všechny dary skryté v jeho malých odříkáních. Dítě se skutečně nezříká snadno nějakého uspokojení, jedině kvůli něč nějakému většímu. Nejedná se o to říci ne a dost, ale motivovat k perspektivě většího dobra. Jistě to není snadné říci ne, anebo musíš, je nepříjemné jak pro toho, kdo žádá, tak pro toho, kdo ta slova přijímá. Musíme být ale jako rodiče neochvějně přesvědčeni, že toto úsilí je výchovně blahodárné, protože připravuje naše děti, aby před nevyhnutelnými těžkostmi v budoucnosti nestráceli odvahu nebo se nevzdávali. Nejmenší děti není vhodné obsáhle přesvědčovat, protože mají omezené poznání a zkušenosti ale je třeba získat jejich důvěru naší trvalou láskou a stručnými příkazy dávanými radostně a s jistotou. Jedná se o to žádat malé věci, ale s rozhodností. Jedno z prvních cvičení vůle u dětí například je učit se jíst příborem. Když jsou ve výchovném úsilí rodiče sjednoceni, bude pro dítě snadnější je napodobovat a naslouchat jim. Později je samozřejmě pole činností širší, ale musíme vždy zabránit příliš přísným a konfliktním přístupům, stejně jako přílišné schovývavosti. V prvním případě se vychovají nesamostatnosti jedinci, v druhém případě jedinci, kteří se řídí jen okolnostmi, podléhající vlivům a nejsou schopni sledovat přesné cíle. Cesta bude pomalá a postupná, protože výchova vůle půjde ruku v ruce s objevováním a prohlubováním hodnot, dokud není dosaženo cíle. Chci, přeji si to, co mám. Požadavek podležený vztahem je první krok, který se žádá od nás, rodičů, potom svědectví a důslednost. Žít jako první to, oč žádáme. Důležitá je trpělivost a prozíravost svědomím, že cesta každého člověka, kdo budu, je pomalá a postupná. Jeden příklad. Ke svým pěti dětem mám velmi hluboký vztah. Téměř všichni již mají své rodiny, ale stále mi vyprávějí, co se děje u nich v práci, jaké mají těžkosti a tak dále. Byl jsem k ním spíš tolerantní. Snažil jsem se vždy dávat větší váhu dialogu než dobré známce ve škole či zachovávání pravidel slušného chování. Vyslovoval jsem jasné zákazy, ale nechával jsem si je jen pro závažné okamžiky. Neplítval jsem jimi. Věděl jsem, že kdybych zneužíval zákazů, neměl bych úspěch ve chvíli, kdybych je skutečně potřeboval. Jednou večer Luigi, kterému bylo tenkrát 16 let, mi řekl, že má v úmyslu chodit mezi své přátele intelektuály, kteří se vždy vracejí domů ve tři v noci. Měl jsem podezření, že užívají drogy. Pokud je člověk pozorný, určité věci vytuší. Hovořil jsem o tom s manželkou, a pak jsem mluvil s Louidim. Neřekl jsem mu, že nesmí jít se svými přáteli ven. Dokonce jsem mu řekl, že jsme rádi, protože nám připadají inteligentní, ale nemůžeme mu dovolit, aby se vracel po půlnoci. Protože se nenašel nikdo, kdo by ho mohl v té neobvyklé hodině doprovodit domů. Ostatní se vraceli domů pozdě v noci, za dva týdny toho nechal a vůči nám se choval trochu podrážděně. V nějaký měsíc na to se mi svěřil, že byl rád, že už se nescházel s tou skupinou přátel, protože ke svému velkému překvapení zjistil, že užívají marihuanu. Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořte nás.online. Děkujeme za vaši přízeň.